Co je určitě dobrý, je třeba i doporučování. Někdy za váma prostě přijdou klienti a potřebují nějakou práci, vy na to třeba nemáte čas, nebo prostě to není úplně přesně pro vás. A potom je docela dobrý umět doporučit nějakého dalšího člověka. Nejenom, že vlastně vy můžete doporučit někoho, on bude za to rád, a někdy zase, když za ním přijde někdo, kdo třeba není relevantní, nebo když na něj nebude mít čas, tak on zase může doporučit toho klienta on vám. A je to vlastně taková reciproční, je to takový win-win, že jo. Takže navíc, ono se ti to může hodit i třeba ve chvíli, kdy teďka mám jednu kamarádku a ona má zánět šlach v pravý ruce. Hmm. Je pravačka a je fotografka a má tu ruku v sádře. Takže teďka má nasmluvaný nějaký klienty, že jo, má nějaký připravenou nějakou práci. Ona teda má nějaký lidi, kteří jí pomáhají, ale když by si neměl nikoho, kdo ti pomáhá, a měl třeba byl uprostřed svatební sezóny a teďka byl pátek a ty víš, že v sobotu musíš něco řešit, tak když máš třeba nějakýho kámoše a má ten kamarád prostě ten den volno, tak ti spíš může, že jo, pomoct, když si s ním v tom přátelštějším stavu, protože pak zase, když on nebude moc, tak ti zase hodí on nějakou tu zakázku, že jo? Takže si tak navzájem ty lidi můžou i vypomoct třeba vyblokovat průšvihy. A obecně to pomáhá vlastně i tomu vašemu dobrému jménu, že vy vlastně neodmítnete toho klienta, on s váma nemá tu negativní zkušenost, nebo on, aby potom jako může doporučovat, že jo, zase, ale nikdy jako od něj neuslyšíte, jo, ten je furt zabitej, ten furt nemá čas, že jo, nebo byl tam nějaký problém, on mi to nebyl schopný udělat, ale vy, když ho dokážete vyřešit nějak jinak, prostě, aby ten klient dostal tu svoji, tady v tom případě to focení, že jo, tak ty prostě máš nějakou krizovou situaci a prostě obrátíš se na kamaráda a vyřešíš ten problém, že jo.